Plzeňský kraj má turistům a výletníkům rozhodně co nabídnout. A protože to vypadá, že letos budeme vyrážet hlavně po vlastech českých, možná budete hledat místa, kde nebudete narážet na stovky a tisíce dalších výletníků. Pojďme se na pár takových podívat. Samozřejmě, že musíme přilákat turisty, protože výpadek zahraničních návštěvníků bude velmi citelný. Proto se snažíme, abychom prezentovali Plzeňský kraj nejenom na webových stránkách, ale i jinými formami, různými reklamami, s videospoty, tak aby návštěvníci přicházeli do Plzeňského kraje, který je velmi krásný. Kromě nejznámějších turistických cílů, jako je Plzeňský pivovar, zoologická zahrada Techmania nebo slavné hrady a zámky, má Plzeňský kraj i spoustu dalších atraktivních cílů, o nich se ale často moc neví. Top cíly budou pořád oblasti Šumavy, dále to budou jistě naše barokní památky a také nově se rozvíjející Brdy. Ale pokud já bych mohla vybrat, tak bych návštěvníky pozvala například do Sedmihoří, které se rozkládá v Domažlickém okrese. Je to lokalita, která láká trošku takovým tajemnem. Najdeme tu totiž obří balvany s vyrytými symboly, o kterých nikdo přesně neví, co znamenají. A podle řady lidí tady působí i neznámé síly, které nás mohou pozitivně nabíjet. Možná bych návštěvníky pozvala na takové tajemné místo, na křížový vrch mezi Chotěšovem a Stodem. Špička toho kostelíka, který tam dnes je, tak vykukovala vlastně z lesa. A já jsem se často ptala, co tam je za zámeček a co tam je za místo. Bohužel to místo nebylo přístupné, protože tam byl vojenský prostor. A proto pro mě bylo velkým lákadlem se na křížový vrch podívat. Dnes už je vrcholek křížového vrchu pohodlně přístupný pro turisty nebo zdatné cyklisty. A kromě kostelíka je tu i vyhlídková věž, odkud se můžeme rozhlížet po krajině. Uvidíme třeba až na Šumavu, kde zase můžeme doporučit méně známé lákadlo. Stezku po zapomenutých a zaniklých obcích. V krajině už po nich není ani památky, ale nově je připomínají zastavení v podobě otevřených fotoalb s dobovými obrázky a popisky. My jsme na Hadím vrchu, kde se rozkládala obec Zhůří, nebo dříve to byl Heidl am Ahornberg. A tato obec patřila k těm větším, byla to samostatná obec. Těch lidí tady bylo asi 1100 a znamenalo to, že v té vesnici, kromě domů, kostela, byla i fara, poštovní úřad, potom četnická stanice, dvě hospody, dva mlýny, Hammer. Také regionální infocentrum zaznamenává, že se lidé o výlety do přírody zajímají stále víc a tak je tu připravena řada map a průvodců po zajímavých místech. Chodí a hodně se zajímají vlastně spíš o výlety do přírody, takže právě se ptají na cykloturistické trasy, na nějaké místa v přírodě, vlastně kam můžou jít i bez roušky. Já návštěvníkům doporučuji obec Dobřív, protože to je skvělé výchozí místo pro turisty. Vlastně se odtud dostanou do chráněné krajinné oblasti v Brdech, kde můžu doporučit vrch Bábovka, který je právě skvěle přístupný z obce Dobřív a cestou mohou vidět vodní hamr v Dobřívě, který je národní technickou památkou. Samozřejmě bych byla ráda, aby co nejvíce lidí přišlo do všech koutů Plzeňského kraje, který je opravdu krásný.